Mé jméno je Pavel Minář a v tomto videu vám ukážu, kde najdete faktury za Google služby. Pokud využíváte Google Workspace, tak Google vám platby strhává přímo z vaší firmní karty a následně vám mailem pošle fakturu. Pokud jedete Google Workspace přes takzvaného Google Partnera, tak tu fakturu vystavuje Google Partner a umožní vám třeba i platbu převodem. Má to i velkou výhodu, protože faktury z Google jsou ze zahraničí a pokud nejste plat CDPH, tak to vašemu účetnímu přidá trošičku vrásek. Proto pokud potřebujete klasickou českou fakturu za Google Workspace, najděte si nějakého Google Partnera. Mimochodem, jeden z těch Google Partnerů jsem také já. Ale dnešní video bude o tom, kde najít fakturu, pokud si koupíte třeba nějakou hru na Google Play, nebo si rozšíříte prostor na Google disku, nebo třeba jako já, tady když jsem na YouTube poděkoval tady Trailhunterovi za super práci a poslal jsem jako dárek 50 korun přes YouTube. Google vám v tomto případě pošleno mail s účtenkou, kde vlastně není ani odběratel, a když takovouhle účtenku dáte vašemu účetnímu, tak vám ji omlátí o hlavu. Nicméně mrkněte na stránku pay.google.com a tady uvidíte veškeré transakce, které jste na účtu provedli. Vidíte, že právě tady ta platba, a když je rozkliknu, tak tam mám nějaké detaily, ale pořád tu není faktura ke stažení. Pokud se ale podíváte na starší platby, většinou to trvá tak 14 dní, měsíc, tak tady už je k dispozici odkaz stáhnout fakturu. A když se na tu fakturu podívám, tak je to klasická faktura, která má veškeré potřebné náležitosti. Jenom pozor, když budete poprvé třeba rozšiřovat prostor na Google disku nebo kupovat nějakou věc přes Google účet, tak si vytváříte takzvaný platební profil. A v tom platebním profilu si dávejte pozor na to, když ho zakládáte, aby ten profil byl firemní, pokud to potřebujete dostat do nákladu. Třeba pokud zadáváte typ účtu firemní, zadáváte i vaše DIČ a na faktuře tohle to bude zohledněno. Já vám děkuji za návštěvu mého kanálu. Aby vám neutekla žádná další videa, nezapomeňte ťuknout tady dole na tlačítko odebírat. Mrkněte také na www.minar.cz video, kde najdete můj tříhodinový videokurs o Gmailu, Google kalendáři a disku.